nad, abys to jako se přitahoval. Normálně to vem a jenom to vyšvihni tou levou rukou. Ne, že slípneš, no. Já ne, a když tak cestou potkám tebe, vole. Vanda už je v soutězce. Nechceš mi říct, že tak ještě tam? Já ti nebudu říkat, kde je, vole. Taky s mým obrácem, ty vej. Hej, počkej. Just ne. Ukáž, Dobrý. ty slípneš, vole. Já ne? No, tak se vedem. Nech broukaží. Čvaty, píškům krev. Není to... Ty vole! Proč jsi nebral GoPročko, vole? No, jsem zapomněl. Ještě to ven. Jo! Proč se nepustíš níž, čeče, vole? Tady, vole. Oh yeah! Přesoucí na sebe.